To byla jízda. Jenom doufám, že se Santusov nesplet a tohle je opravdu Paříž za 10 let. I když, jestli měl pravdu, tak není moc o co stát. Takže zjistím, proč je tu takovej nepořádek, trochu se porozhlídnu a pak rychle zpátky. Tohle místo mi nahání husí kůži. Hned se vrátit, to by mě asi Santusov nepochválil. No, tak tohle je úlovek. Řekl bych, že s tímhle sluchátkem si Santusov trochu pohrál. Myslím, že se s tím načerno napichoval na telefonní rozvod. Jen se mi zdá, že tomu chybí taková ta točená šňůra. Kus drátu je pro zkušenýho chmatáka vždycky potřebný. Solidní kovová tyč může se hodit. Tak moment, tuhle sochu přece znám. Ta přece stála na náměstí. Zajímalo by mě, jak se ocitla tady. Vavřínovej věnec, ten si nevemu. Nejdu přece na pohřeb. Starý nástěnný kalendář, docela pěkný fotky. A partní svěráček budoucnosti. I když to je otázka, Bůh ví, jak dlouho tady už je. Olejnička. Kdepak, jestli měl Santusov pravdu, moc bych se venku neukazoval. To by mohlo dopadnout hodně špatně. Obávám se, že bez antény to hrát nebude. Tak pěkně zpátky, Mrško. Musím zjistit, co se děje. Tak povídejte, jsem celý netrpělivý. A je to tady, chvíle, na kterou jsme se všichni těšili. Na tribuně se objevuje ministr obrany, soudruh Alexej Grušavoj. Jak možná slyšíte, vojáci pod tribunou zdraví oslavence mohutným hurá. A je to nádhera. Nad hlavou nám právě proletěly z Brusu nové stíhačky MiG-41. Ministr kyne nastoupeným jednotkám a moskevští pionýři mu předávají nádhernou kytici. Za několik okamžiků uslyšíme sovětskou hymnu. A sakra, tak to by myslím stačilo. Santusov měl zase jednou pravdu. Jak říkávala moje babička, byť a pryč. Tak a televize definitivně dohrála. Ta už fungovat nebude. Kus drátu je pro zkušenýho chmatáka vždycky potřebný. Tak to ne, radši se rychle vrátím zpátky. Tak, co jsem potřeboval, to jsem zjistil a teď honem zpátky. Tak jedem. Ještě jednou. Tak dělej, ty kráme. A je to v háji. Kdybych tomu aspoň rozuměl, takhle jsem pěkně v průšvihu. Na tyhle elektrický hejblata se neumím ani podívat. Zatracenej Verk a zatracenej Santusov. Santusov! To je nápad. Jestli to uměl udělat, tak to určitě umí i opravit. Musím ho najít, jinak se odsaď nedostanu. Snad je ještě naživu. Pořád nic, je to beznadějný. No,
tady to vypadá. Vchod je zavalený a ten bordel tady. To je nápověda. Docela pěkně zakamuflovaná. Obyčejný kladivo. Červená lepící páska. Dalo by se s ní něco spravit. Portrét Lenina. Myslel jsem, že něco tak strašného, jako je Lenin, v životě neuvidím. Mohl bych si ho vzít kousek na památku, protože tohle mi nikdo neuvěří. Hello, Dolly. To byl hodně slavný seriál. Into the Woods. Co to je za divadelní hru? O tý jsem v životě neslyšel. Pilník na železo. Jo, na ten se kouknu a už se mi vybavujou mý učňovský léta. Je zamčeno a vypadá to, že klíč je z druhé strany. Sakra. Snad by pomohla ta škvíra pode dveřma. Je zamčeno. Takhle ho sice vyšťourám, ale spadne na zem a už ho nikdy nedostanu. To nepůjde. Ta škvíra pod těma dveřma je dost malá. Jedině snad trochu přizvednou ty dveře, ale čím? Teď se to ani nehne. No, a je tu páčidlo. Jsem já to, ale šikula. No, vysadit asi nepůjdou, ale škvíra pod nima se celkem zvětšila. No a teď ještě něčím vyšťouchnout ten klíč. Nejde to. Sakra, je to asi zarezlý. Trochu to promažeme a půjde to jako po másle. No a je to. Klíče na kalendáři. No a klíč je můj. Dalo to ale práci. Ještě odstraním tu trubku. Tak, a jsem venku. Že to ale trvalo. Teď jen kde by mohl být Santusov. Jestli je v Paříži hospoda, která se specializuje na pečený veverky, tak mám vyhráno. No a jestli ne, tak ho najdu taky.
obyčejná plechovka. Malinko zrezivěla, ale přesto funkční. Našel jsem tam kus nějakého provázku a kousek skla. V téhle popelnici už je jenom humus. To sebou táhat nebudu. No, tak odsud se asi nedovolám. Tak si aspoň vemu drát od sluchátka, mohl by se hodit. Dobrý den, pane. Totiž soudruhu. Dobrý den, přijete si? Dal bych si hamburger, totiž krokmoncer, ale nikde ho tady nevidím. Ty jsme vyřadili, je to znak západní dekadence a úpad. Vedeme pouze masové pyro. Opravdu? A není to škoda? Před lety jsem si právě tady u vás jeden dával a musím říct, dlouho jsem si tak nepochutnal. To jsou ty nové pořádky. A lidé pyrohy vlastně ani nechtějí. Prodám jich sotva čtvrtina. Musel jsem dokonce začít prodávat čaj, abych se vůbec nějak protloukl. Mizerná doba. Máte naprostou pravdu. Promiňte, že to říkám zrovna vám, ale dřív bylo líp. Ty mizerní Rusové by se měli vrátit, odkud přišli. Mluvíte mi z duše. A to se nebojíte říkat tyhle věci úplně cizímu člověku? Nevím, třeba se pletu, ale řekl bych, že vám můžu důvěřovat. To rozhodně můžete. Dobrého vlastence bych nikdy nezradil. Mám docela hlad, dal bych si pyroh. Ale s penězma jsem na štíru. Jestli to bude jen jeden, tak si poslušte. Díky. A nedali jste si i čaj? Dělám poctivý sypan. Jeden z nejlepších v Paříži. Pyroh mi úplně stačí. Nechci vás neužívat. To pusťte z hlavy. A ta nabídka pořád platí. Mohl byste mi pomoct? Samozřejmě, rád vám pomůžu. Co jde? Víte, scháním jednoho člověka. Před 10 lety bydlel nějakou dobu tajně v divadle. Utek totiž s Ruskám, protože se bál, že pro ně vynalezl něco opravdu nebezpečného. Jmenoval se Santusov. Profesor Santusov. Nevíte, kde bych ho mohl najít? Aha, tak to netuší. A říkáte, že bydlel tady v divadle? Přesně tak. Počkejte, Rusové obsadili Francii v srpnu, já mám září narozeniny. Jasně, takže divadlo zavřeli začátkem listopadu. Jestli se tam ještě pořád ukrýval, museli ho zatknout. Vidíte, zatknout, to je nápad. To přece nejde jen tak, dokonce ani v tomhle režimu. Někde se muselo něco objevit. Máte pravdu, to je pravděpodobné. Zrovna včera ti lumpové zveřejnili seznam 53 dní nepřátel, kteří budou v nejbližší době popraveni. Promiňte, já to tak nemyslel. To je v pořádku. Samozřejmě, mohlo se to stát, ale tomu moc nevěřím. Vaši jistotu bych chtěl. Byl to přece vědec, genius, jakých se objevuje jen pár za století, jak se nezbavuje žádný režim. Je pak cítím v kostech, že pořád žije, ale kde? Vůbec nevím. Vůbec nevím, kde začít hledat. Jak jsem říkal, seznam zrádců uveřejňují noviny. Noviny? Starý noviny? To je ono, příteli. A dali by se někde sehnat? Určitě budou mít v knihovně na De Gaulově, totiž není nově věci. Opravdu? To je skvělý, hned tam zajdu. No, to je teda výkřik moderní architektury. Kam vojně na ty nápady jenom choděj.
co to tady píšou? 16. listopadu 2011 byl ze stranické organizace a z našeho patentového ústavu vyloučen soudruh Golovko pro své protikomunistické smýšlení. Tak tady asi vládne tvrdý režim. Dost pochybuju, že by si tady drželi někoho, jako je Satusov. Dobrý den. Dobrý. Můžete mě pustit dovnitř? Propustku. No dovolte, jak se to chováte. Nediskutujte, soudruhu, a ukažte mi propustku. Jo, tak. Já hlupák. Asi jsem ji nechal doma. Chtěl jsem se zeptat, jak to tady je s agenty zatuchlého imperialistického režimu. Já jsem pracoval jako pomocná stráž milice v Lyonu a řeknu vám, jenom se to tam hemžilo těma lautrama. Tady je naštěstí poměrně klid, ale pojďte sem. Já tomu říkám klid před bouří. Tady v těch kanálech se totiž podle mě skrývá nějaká významná odbojová skupina. Opravdu? A jak jste na to přišel? Víte, občas slyším z kanálu takový divný pískání. No řekněte sám, kdo jiný by tam mohl pískat než odbojáři? Nahlásil jsem je jako odbojovou skupinu krysaři, ale na ústředí mi řekli, že napřed musím někoho chytit. Ale já jsem připravený. Jen tam něco hvízdne, tak tam vlítnu a povýšení mě nemine. Jste bdělý a ostražitý. Přeju vám hodně štěstí. Máte propustku? Nemáte, co? Tak se ztraťte! Vypadá to jako louže dešťový vody. Nebo je to možná od psa, jeden nikdy neví. Ta uniforma, ta póza, to se hned pozná velký státník. Ještě kdybych tak viděl, kdo to je. Aha, soudruh Makarov, velký vůdce nový revoluce. Hlavní městská knihovna, tak tady to je. Od toho pána radši dál, vypadá pěkně drsně. Knihovna. Malko, tak vysoko nevyšplhám, budu asi muset použít hlavní vchod. Všechno je v ruštině. Kam se poděli francouzský knihy? Co druhu? Co pak to tady provozujete? Co tady okupujete? Ukažte mi vaše papíry. Co si to dovolujete? Co si dovoluju? Nic si nedovoluju. Jsem pomocnej milicionář Pankrác. Ty papíry, tak co? Bude to? Prosím. Soudruhu Magato, co děláte tady v Paříži? Nejste náhodou špion? No dovolte, jsem předseda socialistických mládežníků z Japonska a jsem zde na konferenci. Jen se nedělejte, znal jsem ptáčky. Dám si na vás pozor, Magato. Tak vy tady dokonce fotíte. To nevíte, že se tady fotit nesmí? A jak to mám poznat? Nebuďte drzej a přestaňte s tím cvakáním. Já nejsem drzý, vy mě imperialisticky šikanujete.
Žádný zákaz jsem neviděl, takže mi laskavě o buto kasamar. Čili, že po vašem polipte šos. Ta lavička je nějaká opotřebovaná. Sednout si na ní, to je o to natrhnout si kalhoty a po zadní koukají jiný hřebíky. Jeden hřebík mi táhnu. No a hřebík je můj. Moc tam nedržel. Hromada písku je v ní spousta kamenů. To bude práce to přeházet. Jeden ten kámen si vemu. Hromada písku je v ní spousta kamenů. Kámen už mám, další nepotřebuji. Na světě. A prak je nabitej. Hromada písku je v ní spousta kamenů. To bude práce to přeházet. Jeden ten kámen si vemu. Cedule s ruským nápisem foto. A je to přeškrtnuté. Cedule s ruským přeškrtnutým nápisem foto. Dobrý den. Dobrý den. Už jsem vám říkal, že se tady fotit nesmí. To by mohlo říct každý, já se vás nebojím. Tak vy se nebojíte, no dobře. Vidíte tamhle tu ceduli? Já ale... Tak vidíte nebo nevidíte? Vidím. Máte štěstí, že nejsem pes a mládí fandím, takže mi dejte foťák a smažme to. Jaký ale? Máte štěstí, že dneska slavím narozeniny, jinak byste viděl. A teď pláv. A baterie je venku. Dobrý den. Dobrý den. Rád bych navštívil vaši knihovnu. Ale jistě můžu vidět váš průkaz. Průkaz? Ano, každý náš čtenář má svůj čtenářský průkaz. No, já žádnej nemám. Takže se chcete přihlásit. Pak bych prosila váš identifikační průkaz. Haha, tak ten jsem nechal doma. No člověče! Jak to, že vycházíte bez identifikačního průkazu? To je o kriminál. Hned si pro něj skočím. Za chvíli jsem zpátky. Chtěl bych se zeptat, máte tady v knihovně nějaký archivy starších novin? Ale jistě, o které ročníky vám jde? Noviny starý zhruba tak 10 let, ještě z doby před příchodem Rusů. Ano, něco takového tu máme. Tyto ročníky by měly být v té velké skříni v chodbičce. Tak děkuju. Dovolíte, mohl bych si půjčit tu červenou tušku? Vemte si tu černou. Tu červenou jsem teď ořezala.
ale já bych jí čestně vrátil. To známe. Půjčím vám tu černou, ani mi ji nemusíte vracet. Tak děkuju. Haló, soudruhu. Kampak, kampak. Pardon. Je, ta kytka je umělá, ale vypadá i tak docela hezky. Vemu si tady ten dutej stonek, stejně je tu k ničemu. Soudružka mě nevidí a to je moc dobře. Tomu se říká příležitost a příležitost dělá zloděje. Dobrý den. Dobrý den. Víte, chtěl jsem se zeptat. Před knihovnou stojí nějaký chlápek, nevíte o něm něco? Starší, bříško, brýličky? Ne, ne. Spíš vyšší, hodně udělaný a vypadá pěkně drsně. A, bledý jezdec, to hezky. Bledý jezdec? To je jeho přezdívka, jezdil na motorce s pekelnými anděly. Jenže pak přišli rusáci a samozřejmě jim to zatrhli. Párkrát už seděl vždycky za rvačky. A co dělá před knihovnou? No, když zrovna nesedí, tak obchoduje se starými knihami. Vždyť víte, jak to teď s knížkami vypadá. I když já mám dojem, že mu peníze ani příliš nezajímá. Že to dělá na trucku řadu. Zajímavý. S tím by se dalo něco dělat. Dobrý den. Dobrý, potřebuješ něco? Ano, to bych potřeboval, ale nejsem si jistý, že zrovna vy mi můžete pomoct. Tak to zkus, na to nic nedáš. Starý Kovalský, ten umí překvapit. Těší mě, Pankrác. Jeden. Tak co potřebuješ? No, potřeboval bych se dostat do knihovny a nemám průkaz, víte? Jsem z venkova. Průkaz, jsi říkal? Proč ne? Ale něco za něco. Vy byste mi pomohl? No, se ještě uvidí. Já ti učím průkaz. A až se dostaneš do knihovny, hodíš mi ho okremem. A nezkoušej zdrhnout. Jinej vchod z knihovny není a jestli tě dostanu do rukou, živej nebude. Jasný? Jasný. To vám můžu klidně slíbit. Tak kdy mi dáte ten průkaz? My jsme si asi nemluvili. Tohle byly jenom detaily akce. Já jsem říkal něco za něco. Dobře. Co chcete za ten průkaz? Nějakou starou knížku? No, momentu. Odkud víš, že jsem sběratel? Tady něco smrdí rusákama. Co blázníte? Já je taky nemám rád. Všechno mi řekl prodavač na náměstí, aby mi pomohl. Plánuju osvobození jistýho člověka. Nic nechci slyšet. Ale zní to věrově. Takže chápeš se budu víc. Chápu. Až se dostanu do knihovny, budete chtít něco vyhodit i s tím průkazem. Člověče, ty jsi snad spad z Marzu. V knihovně nic takového nemají. Proč myslíš, že se s tím tajně kšeftuje? Kdyby to bylo v knihovně, tak se tam jdu sám. Dobře, ale kde jinde mám tu starou knihu sehnat?
Vím já. Ale jestli si vážně tak dobrý, určitě si nějak poradí. Říkal mi prodavač, že to děláte z přesvědčení. Takže jo, ale nesnáším nechňuby a badavky. Dokáž, že stojíš za moji pomoc. Chápu, jdu na to. To se mi líbí. A mladý, ne, aby tě napadlo jít na policii. Já všechno popřu, rozuměl jsi. A nejen to. Rozbil bych ti ciferník tak, že by tě nepoznala ani vlastní máma. Tak už padej. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem si s tím Kovalským docela pěkně popovídal. Opravdu? To je zajímavé. Obyčejně bývá pěkně nepříjemný. Řekl vám alespoň něco. Slíbil mi půjčit průkaz, ale musím sehnat nějakou starou knihu. Takže jsem momentálně v koncích. Kde bych něco takového sehnal? Já bych, ale ne. To je úplně pase. Co jste říkal? Co je pase? No, víte, starý Charles, ten by něco mohl mít, jenže kde je konec. A co dělal ten Charles, než zmizel? No a povědu, tady v divadle. Samozřejmě, než ho zavřeli, myslím divadlo. Specializoval se na detektivky, Tom Shark, Leon Clifton a tak. Občas mi něco půjčil. Měl toho doma tuny. Vždycky mi říkal, že už mu to velké umění leze krkem a odreagovat se dokáže jen při pořádném krváku. A nevíte, kde bydlel? To nevím. A v tom divadle? Tam po něm nic zůstat nemohlo? Mohlo, určitě mohlo. Jednou ho málem vyhodili, když si při Richardu III. Četl zase nějaký krvák. Ale jak říkám, to je pasné. Divadlo je přece dávno zrušený a co hlavně zavřený. Tak, to není tak úplně pravda. Moc jste mi pomohl, mějte se. Zase do kanálu, no, co se dá dělat? To vypadá jako telefonní rozvod a koukám, že to dělá nějaký umělec. Ty lepící pásky, co tam navdá. No, a je to. Jakoby tam patře. Teď je to Santusovovo slukátko použitelný. Nic se tam neděje, asi zrovna nikdo nemluví. Víf la liberté, to bude asi nějaký disidentský heslo. Vyrobil jsem píšťalku, ještě sehnat placatou čepici a můžu tady řídit dopravu. Sakra, co se to tam dole děje? Že oni tam zase ty disidenti něco vyvádějí. Radši se podívám. Už slídí. Vzal si na to baterku, snad mě neviděl. Už pískat nebudu, už se chytil. To radši ne. Tím bych ho mohl i zabít.
Ty lumpe, já si tam pro tebe dojdu a pak uvidíš. Mile Sven a postav se mi, ty disidentskej zemetku. Tak dělej, pojď, já čekám, srabe mizernej. Trhni si orgáne. Policejní baterka naštěstí se nerozbila. Není tam nic vidět. Je tam málo světla. Není tam nic vidět. To světlo je příliš slabý. Chtělo by to nějakou žárovku nebo tak něco. Tak si na to posvítíme. Krvavá lázeň, prr. Co snad bude Kovalský spokojený. Tady to je. Čachtická paní a nekrvavá lázeň. Dobrý. Tak to zírám. Dobrá práce. Tady máš průkaz. Díky. Moc jste mi pomohl. Abys mě nerozbrečel. To o tom rozbíjení ciferníků pořád mletí. A s tím osvobozováním vám přeji hodně štěstí. Jak jsem říkal, ten průkaz mi hoďte z okna. Nebudu ho zbytečně otravovat. Hromada písku, je v ní spousta kamenů. Bude práce to přeházet. Jeden ten kámen si vem. Tak už jsem zpátky. Já vlastně už měl ten čtenářský průkaz, ale zapomněl jsem to. Soudruhu, vždyť nejste tak starý. Tu sklerózu za 5 let nechci vidět. No to já taky ne. Tak je vše v pořádku. No ukažte mi ten průkaz. A pardon, já zapomněl. Tady je. Soudruhu, ta vaše hlava. No, můžete jít dál. Tak děkuju. Ta skříň je zavřená. Cedule s nápisem Dětská literatura. Thank you.
cedule s nápisem politická literatura. Kniha vzorů, smluv a povolení, no tak tomu říkám trhák. Mít po ruce něco ostrýho, mohl by se nějaký dokument vyříznout a něco s ním podniknout. Takhle to nepůjde, to bych tu knihu akorát zničil. To jsou ale krásný starožitný hodiny. Je tu nějaký klíček, beru ho. Kopírka. To je ale krásný výhled. Tak, pane Kovalský, jsem tady v knihovně. Hodím vám ten průkaz. Tak házejte, chytám. Jo, mámo. A nezapomeňte, neznáme se. Jo, jasně. Díky moc. Létající hmyz. Bambule dobře saje. Přijde vhod, až se ušpiní. Škoda, nejde to, ale vypadá, že jen o kousek. Jen ho tak malinko připilovat by stačilo. Ne, tak tohle by nešlo. Neudržím to jen tak v ruce. Soudruhu, kam pak? Máte to tu moc hezký, ale už musím jít. Samozřejmě, prosila bych váš průkaz, abych si vás mohla odepsat. Kovalsky. To je mi jedno, ten průkaz. Soudružko knihovnice, já jsem ho asi někde ztratil. Tak hledejte, jinak se ven nedostanete. Moje knihovna není žádný holubník. Ta knihovnice mě ven nepustí. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem ten průkaz nenašel. Soudružko knihovnice, moc vás prosím, smilujte se. To ta moje skleróza. Dobře. Pustím vás, když mi pomůžete. Proč ne? Po co jde? Ale čekám kontrolu se zhora. Budou kontrolovat frekvenci výpůjček. A co se týká politické literatury, jsem hluboko pod normou. Ty záznamy by se daly padělat? Jistě to není problém, jenže tomu nikdo neuvěří. Vždyť se na ty knížky podívejte, nikdo je nečte. A opak nenamluvím ani těm tupcům z komisy. Takže musím přijít na to, jak bys je lidi mohli začít půjčovat. Kdo by si chtěl půjčovat ty keci, chci říct tu myšlenkově náročnou literaturu. Ale máte pravdu, je to asi jediná možnost. Jenže nevím, jak to zařídit. Já taky ne, ale na něco přijdu. A cedule je moje.
cedule je moje. Držák na cedule. A cedule je na místě. A cedule je na místě. Dobrý den. Dobrý den. Tak, a máte po starostech. Prohodil jsem cedulky mezi dětskou a politickou literaturou. Děti je pěkně ohmataj a třeba si i omylem něco půjčej. Vám stačí padělat ty zápisy. Mohla byste dokonce překročit plán. Máte pravdu. Stala by se ze mě údernice a za to jsou pěkné prémie. Tedy... měla bych takový teplý, soudružský pocit. Moc vám děkuji. A už běžte. A kdybyste někdy něco potřeboval, tak klidně přijďte. I bez průkazu. Díky. Ještě se zastaví. Klíč je ve svěráku. A klíček je zbroušený. A je to. Mám kus toho krásného Leninova závěsu na památku. Tak jsem tu zase. Jen pojďte dál. Moc jste mi pomohl. Komise mi dala čestné uznání. Skvělý, to jsem moc rád. Tak já si jdu něco přečíst. No prosím, to se hned pozná šikula. Sprej proti hmyzu. Lepidlo, to tady nenechám. Tak, tady to je. Tak, 2001,
druhý pololetí 1999 nepotřebuju a bingo, to je ono. Archív starých novin. Tak se podíváme na ten můj ročník, jestli tam něco nenajdeme. Krucinál, to snad není možný. Ten šanon je prázdnej, někdo ty noviny vytrhal. Tam už nic zajímavého nenajdu. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl jsem se zeptat. Hledal jsem tu něco v novinovém archivu a ročník, který mě zajímá, celý chybí. Nevíte o tom něco? Máte na mysli novinový archiv v té velké skříni v chodbičce? Ano, přesně ten. No víte, to jsou staré noviny, které nikdo nečte. Jednou po mě řemeslníci, kteří u nás tapetovali, chtěli nějaké staré noviny na podlepení tapet. Snad jste jim nedala noviny z té skříně? No to se vám právě snažím říct. Co je špatný? Můžu se zeptat, pod jakou tapetu je použili? Nahoře, v patře, tam jak je ta velká váza. Tak vám děkuju. Váza plná vody. A ta kytka je opravdu divná. Tady je to místo, kde by měly být ty noviny. Tak a bambule je mokrá. Tyhle noviny jsou ze 17. března, to znamená, že pokud to podlepovali za sebou, mělo by být moje datum o kousek víc vpravo. No tak tady pod tou nádherou jsou ty noviny, co potřebuju. Já bych tu knihovnici nejradši. No paráda, to je přesně ono. Profesor Santusov, sovětský věd... Krucinál to rychle zmizí, nestačím to přečíst. To nepůjde. Bez baterek ten foťák nemůže fungovat. Baterie je zpátky. Ještě, že ten foťák je digitální, hned si to můžu přečíst. Profesor Santusov, sovětský vědec, který zradil ideály blablabla. Byl převezen do věznice v centru Paříže a bude tam natrvalo internován pro své protisovětské a protikomunistické smýšlení. V centru Paříže, to se lehko řekne, ale kde přesně?
Mám tě, potvoro. A moucha je moje. Vás o něco poprosit? Jasně, co potřebujete? Potřebuju vědět, kde je tady v centru Paříže vězení. Celý tenhle blbej stát je teď jedno velký vězení. Ale to, co asi myslíš ty, je teď na Rudém bulváru. Je to kousek odtud. Tak děkuju a držte mi palce. Musí mít asi hodně nepřátel, když staví tak obrovský věznice. Radši se nejdřív půjdu zeptat zřízence na povolení vstupu. Dobrý den. Přejete si? Jmenuji se Pankrác a potřebuji mluvit s jedním vaším vězněm. Jmenuje se Santusov. Je tady ještě a nebo už jste ho převezli? Ne, je pořád tady. Ale jestli jste návštěva, tak jdete zbytečně. Ty jsou vždycky 22. prosince. Já jsem právník. Cože? Soudruhu, co to na mě zkoušíte? Funkce právníka byla už před 5 roky zrušena, neboť socialistický člověk nemá co tajit a obhájí se sám. Haló, jste tam ještě? Sláva, konečně jsem Santusova našel. Teď ho ještě dostat ven. Tady asi bude vrátnice. To je marný, dovnitř mě nepustěj. Dobrý den, pánové. Dobrý. Pozdrav pánu. Vypadáte nějak smutně, můžu vám nějak pomoct? Jestli budete tak hodný. Záleží na tom, co potřebujete. Ale hrajeme tady s kamarádem Peták. A co čer nechtěl? Pardon, Vladíku. Ta zatrachtěná koule se zasekla v rohu, úplně vzadu úzdy. Už si tady lámeme hlavu nejméně půl hodiny, ale pořád nás nic nenapadlo. To nebude problém, já vám pro ní dojdu. My bychom si tam došli sami, ale ten pes, co tam hlídá, je proti. A nemáte náhodou hůl nebo tak něco? Počkej moment. Tady je moje skládací hůl. Ale je moc krátká. To máte pravdu, no snad k něčemu bude. Víte, pánové, ne, že by mi do toho něco bylo, ale jestli jste si nevšimli, hrajete přímo před vězením. To by mohl být pěkný malér, znáte to, špionáž, příprava útěku. Mějte starost, mladíku. Kdo myslíte, že nám tu dovolil hrát? Tady, Jean-Pierre už prasinu ved žak. Je tady bez ovce, ale jinou je tu hodný kůl. Tady už se asi hodně dlouho neuklízelo.
Mohli by vězňům vyhlásit akci Z. Velký zlý pes. Vypadá pěkně hladově, ještě že je mezi námi plot. Koule. Házet na psa kamenem, to nikdy. Kvůli tomu nepořádku ta koule nedojede až k tomu plotu. Ten pes tam překáží. Takhle nemůžu to kouli v životě trefit. Pesec cpe jak nezavřenej. Asi mu už dlouho nedali nažrat. Kde pak, i kdybych jí tím kamenem trefil, stejně se ani nepohne. Říkám trefa. Tak, tady je ta koule. Příště rajte trochu opatrněji. Už bych se pro ní nemusel dostat. Tak moc děkujeme, mladíku. Dobrý den, pánové. Dobrý. Pozdrav pánbu. Já bych od vás, pánové, tak něco potřeboval. Ale prosím, jen povídejte. Váš synovec mě nechce pustit do vězení. Vy chcete to vězení dobrovolně, nebo jste snad udavač? Ani jedno, ale je tam zavřený můj kamarád a já bych se s ním chtěl setkat mimo pořadí. Mohl byste se přimluvit? Ale samozřejmě. Jsem s ním mluvil a můžete tam jít. Moc vám děkuju, pánové. Super kára. Koukám, že ruský policajti se docela zmohli. Tak jsem zvědavej, co ten stařík domluvil. Mluvil jste se strejčkem? Jo, mluvil. Můžete mě teda pustit? Já bych opravdu potřeboval s tím Santusovem mluvit. No, dobře. Pomohl jste strýčkovi, tak já přimouřím oko. Ještě jednou díky. No ne, brát jí nebudu. Bůh ví, jak by reagoval.
Bavit se s vězni bez dovolení je určitě zakázáno, radši to nebudu riskovat. Tam se nedostanu. Dobrý den, jdu za vězněm Santusovem. Santusov P-238. Už od něj zase něco potřebujete, co? On je, i když je jinak třídní nepřítel, fakt koumák. Jo, něco od něj potřebuju. Takže bych prosil jako obvykle. Počkejte, my si nějak nerozumíme. Já s ním chci mluvit jen tak. Jen tak, člověče dobrá? Vám nic v úřadě neřekli? Úřadě? No, v úřadě. Jste z úřadu pro patenty a vynálezy. Já ne. Já jsem jeho kolega, teda bejvalej, a potřebuju s ním mluvit soukromně. Tak to lituju. Chápejte, nic osobního. Vypadáte docela sympaticky, ale dneska člověk není dost opatrný. Doneste papír a můžete si s ním popovídat. A ten úřad nesídlí on na náměstí? Jo, to bude tam. Oni se vždycky stavějí, když od něj něco potřebujou. Jak jsem říkal, koumák. Vy tady máte laboratoř? Kdepak. Buď jim to jen zkonzultuje, nebo si ho přemístěj k sobě a pak nám ho vrátěj. Zatím s tím nebyly žádný problémy. Aha, říkáte přemístí a vrátí, tak děkuju. Radši už ho nebudu rušit. Mohl bych si vzít koblihu? Jen si vemte. Teď přišel jednomu balík. To víte, musím to zkontrolovat. Ono mu neubude. Díky. Au! Ukažte. Člověče, tak tomu říkám štěstí. Štěstí? Snad smůla. Štěstí. Žiletky jsou nedostatkový zboží. Hned jí sem dejte. A to zase ne. Bez mě byste ji nenašel. Aha. A čí to byla kobliha? Toho vězně. Co kdybych se zmínil nadřízeným? Dám si na vás pozor. Vemte si tu žiletku a už mi nechoďte na oči. Co se to děje? To je naše protizbraňová obrana. Jeden z výdobytků naší moderní společnosti. Jakmile skener zjistí, že máte něco nebezpečného, nevpustí vás dovnitř. Budete tu nebezpečnou věc muset nechat jinde. Ale co by to mohlo být? Myslíte třeba obyčejná žiletka? Ano, to by mohlo být. Můžu si tady u vás nechat tu žiletku, abych ten přístroj moc neprovokoval? Samozřejmě, máte ji u mě schovanou. Kniha vzorů, smluv a povolení.
Dobrý den. Dobrý den. Soudružko knihovnice, když dovolíte, já bych si zase vzal tu žiletku zpátky. Dobře, tady je. Vložil jsem žiletku do plechovky. No to jsem se ale krásně strefil, hotovej basketbalista. Tak a žiletka je zase moje. A vzor propustky je můj. Takhle mu to dát nemůžu, to by byla sebevražda. Ať vyplněný nebo prázdný, stejně s tím nikoho neoblafnu. Měl bych nějak zakrýt tu zadní stranu. Je to o dost světlejší, teď to vypadá jako originál. A z druhé strany už je to taky pořád. Tady je moje propustka. Hmm.
No to si snad ze mě děláte legraci. Na prázdný formulář vás dovnitř rozhodně nepustím. Koukejte zmizet. Tak vyplníme propustku svými nacionály. Čest práci, soudruhu. U mě to bude jen formalita, tady je propustka. Tak se na ní podíváme. Soudruhu, kde je razítko? Každé. No, máte pravdu. Musím zajít za šéfem domů, aby mi ji potvrdil. Děkuju, soudruhu, že jste mě upozornil, to by mohl být malér. To jsem zvědavej, kde tady budu schánět razítko. Potřebuju tady potvrdit, že jste mě odmítli pustit za profesorem Santusovem. Budu si na vás stěžovat. Ale beze všeho, když myslíte, že uspějete, aspoň všichni uvidí, jak jsem vzorný v plnění svých pracovních povinností. Tak kde to mám potvrdit? Tady to je. Tak, vente si to a jděte si stěžovat. Uvidíme, jak uspějete. Máte se na co těšit. To určitě. Čest práci, soudruhu. U mě to bude jen formalita. Tady je propustka. Tak se na ní podíváme. Soudruhu, tohle ale není naše razítko. Ukažte, že by se šéf spletl. No jo, máte pravdu. On toho má hodně. Moc se omlouvám, hned to napravím. Razítko sem, razítko tam, z toho by se hned zbláznil. A razítko je rozpitý. Doufám, že to tomu troubovi bude stačit. Tak už snad bude všecko v pořádku. Tady je moje propustka. Ukažte. To razítko je nějaké rozpité. Já za to nemůžu, takhle jsem ho dostal. Provedu rychlý test. Jste špion, soudruhu? Dovolte, já nejsem žádný špion. Vaše rozhořčení je opravné. Pokračujte.
Tak, to bychom měli. Ještě jedno správný razítko a Santusov se může stěhovat. Apartní plastikové pravítko. Svítí červená žárovka. Automat je mimo provoz. Co pak to tu píšou? Zájezd pro členy strany do památníku vítězství. No, tak to vám nezávidím. To je teda vynález. Mluvící výtah, ale nejezdí a ještě kecá nějaký blbosti. Dobrý den, můžu? Tak to nepůjde. Jestli se mám s touhle paní bavit normálně, tak jí musím napřed uklidnit. Dobrý den. Mohu se zeptat, co se vám stalo? Snad nebude tak zlé, tady máte kapesník, utřete si oči. Já... Klid, jak vám můžu pomoct? Promiňte, moc mě to mrzí. Víte, je mi to trapné. Já se dnes loučím se službou v úřadu. Pracovala jsem tu přes 30 let. Na to přece není nic k pláči. Když oni mě vyhodili prý pro neschopnost a nadbytečnost, to určitě. Synek nějakého papaláše dodělal školu a tatíček potřebuje místečko. Tak to je teda opravdu podraz. To je od nich vysloveně hnusný. Kdyby ten člověk aspoň něco uměl. To se uvidí až po nějaký době, ne? To máte pravdu. Ale jestli to bude vypadat jako jeho přijetí, tak se mají na co těšit. Říkal mi kolega, že mládenec mu chce dnes zavolat, aby byl dobře připraven. Třeba je jenom svědomitej. Nebuďte dětina. Otázky jsou pořád stejné. Kolega mu řekne odpovědi a pojede s manželkou na Riviéru, znáte to. A ještě mají tu drzost říkat tomu konkurs. Stejně to vyhraje papalášův mazánek. Nezlobte se, už musím běžet. Ten kapesník si nechte, mějte se hezky. Soudružko, chtěl jsem se ještě zeptat. Nevíte náhodou, jakýho typu jsou ty otázky? Prosím vás, nechte mě už na pokoji, já už se s vámi nechci bavit. Tu to nějak vzalo. No nic, musíme zkusit nějakou rafinovanou metodu. Matahari ze mě asi už nebude, ale třeba sledovačka nebo odposlech, to se taky počítá. Jak jsem říkal vašemu otci, který vidím,
na úřad, ať mi to ten hejsek nevyfoukne. Dovolte, soudruhu Platonovi, abych vám představil vašeho nového kolegu. Jmenuje se soudruh Pankrácov a bude s vámi sedět v kanceláři. Byl právě přijat na základě výborného přijímacího pohovoru. Čest práci, soudruhu. Čest! Soudruhu Pankrácove, soudruh Platonov je náš kádr, naše opora. Doufám, že spolu budete, chlapci, vycházet. Jo, ještě abych nezapomněl, soudruhu Platonové, hovořil jsem s naším ředitelem, soudruhem Dubovem, který, jak se teď, Pankrácove, dozvíte, tráví zaslouženou soudružskou dovolenou na Havajských ostrovech. Je však nutné mu dovolenou trochu pokazit. Zkrátka, potřebuji spolehlivého člověka, který by za ním zaletěl, dal mu k podpisu několik neodkladných listin a vrátil se zpět. Ujmete se toho, doufám, soudruhu Platonové. Bude mi ctí. Rád věřím. Práce především, takže po dobu, kdy tu nebudete, předejte své záležitosti Pankrácovovi. Letenku a všechny náležitosti si vyzvedněte u mě v kanceláři. Takže, Pankrácové, průkaz už jsem vám dal a budu muset jít. Čest práci. Tak, to by bylo. Týden na pláži, to bude paráda. Já myslel, že se řeklo na otočku. Mlč a nestarej se, Havaj, Havaj. Co to může znamenat? Těmhle věcem jsem nikdy nerozuměl. Tomu říkám stroj. Ještě rok a můžou to prodat místnímu muzeu. Přístroj. Dobrý den, já jsem Pankrácov. Mě vůbec nezajímá, kdo jste. Jste ucho. Niemand a Schmidt. Budete si to pamatovat? Promiňte, chtěl jsem se jen seznámit. Tak na to zapomeňte. Dělejte si svoji práci. Já si budu taky dělat svoje. Než budete povýšen na nějaké kamaráčov, ty můžete zapomenout. Je to jasné, soudruhu? Jasný. Promiňte, že vás obtěžuju, ale co je to za důmyslný přístroj? Koukáte, co? A koukejte, to hned tak neuvidíte. Můj vlastní vynález. Neříkejte, a co to jako je? No dovolte. To se snad dá snadno poznat. Laserový likvidátor hmyzu, převratná novinka. Zatím tedy pouze prototyp, ale zanedlouho tím bude vybavena každá domácnost. Skvělá věc, jak to funguje? No, ono to teď vlastně nefunguje. Baterky nám dodají až příští měsíc, ale jinak, kdykoliv se objeví hmyz, zachytí ho tento důmyslný zaměřovací systém a v zápětí ho spálí laserový paprsek. Prostě jednoduché a geniální. Radši už ho nebudu rušit. Dobrý den, Pankrác, Úřad pro patenty a vynálezy. Mám jednání s P238. Tady je můj průkaz. V pořádku. Víte, kde to je? Já to najdu. Fajn. Tak pokračujte. Nemám důvod mu to znovu ukazovat. Příš už je otevřena. Dobrý den, profesore. Pankráci, jste to opravdu vy? No,
Ukažte se. Já jsem už ani nedoufal. Myslel jsem si, že už jste dávno mrtví. Jak vidíte, jsem v pořádku. Podařilo se mi nechat se zaměstnat v úřadu pro patenty a vynálezy, takže k vám mám volný přístup. Tak to je výborné. Ani bych neřekl. Porouchal se mi návratový ovládač. Tak to je mrzuté. Ukažte. Tak ten je definitivně v plánu. S tím už ani já nic neudělám. Takže je to v pytli. Vy jste mě snad, Pankráci, vůbec neposlouchal. To o té přímce a tak. Proč myslíte, že sedím ve vězení? Protože jste nepřítel státu. Samozřejmě, ale hlavně proto, že jsem byl zatčen speciálním komandem KGB, které bylo varováno kýmsi z budoucnosti, aby mě lídali. Měl jste velké štěstí, že jste se za mnou do divadla vůbec dostal. Agenti prostě zaspali a já jsem vás mohl poslat sem. Čekali 2 měsíce na váš návrat a pak si pro mě přišli. Takže kdybych se vrátil, tak by tam vpadli už tenkrát. Přesně tak. Vy jste jediná naděje, kterou tenhle svět má. To se jednomu začnou klepat kolena. Humor vás neopouští a to je dobře. Takže ten útok na Havaji nebyl náhodnej. Co se vám stalo na Havaji? Ale když jsme oslavovali, zautočil na mě Pikolík a chtěl mě zabít. Pak jste mi zavolal, že potřebujete pomoc. Ten člověk musel vědět, co se stane. No proč by nemohl? Buď byl z budoucnosti sám, nebo ho někdo z budoucnosti najal. Město snad praskne hlava. Je to v zásadě jednoduché. Diktátor Makarov, který je teď novým velkým vůdcem, mi samozřejmě sebral můj stroj času. A logicky usoudil, že jediný, kdo může ohrozit jeho budoucnost, jste vy. Takže se rozhodl zasadit preventivní úder v minulosti. Když neuspěl, vyslal své muže za mnou do Paříže, aby vás zlikvidovali tam. Ani to se jim nepovedlo. A na nás teď je, abychom toho využili. Takže úplně první problém, který máme, je dostat vás odsud pryč. Správně. Vrátíme se na půdu divadla a opravíme tam druhý stroj času, který snad nenašli. Ale dostat mě pryč. Říkali mi, že si vás občas náš úřad půjčuje. To je pravda, jenže k tomu je potřeba příkaz k přemístění. To nebude problém, prostě jen další lejstro. Jsem rád, že jste optimista. Ten rozkaz musí být podepsán nejvyšším ředitelem úřadu, soudruhem Dubovem. Tak, to je teda malér. Kdyby byl aspoň v Paříži, to by se dalo, ale on je na dovolený. Kde na dovolené? Na Havaji. Tak to je skutečně problém. To je uzavřená zóna pro komunistické prominenty. Tam se nedostanete. Možná bych se mohl na tu Havaj dostat, ale vázne to na mým kolegovi. Co mu nerozumím? Kolega má jet za Dubovem na Havaj, protože jeho zástupce od něj nutně potřebuje nechat něco podepsat. Takže kdybych ho nějak vyšachoval, jel bych místo něj. Ideální by to bylo přes nějakou vadu. Tihle noví komunističtí árijci jsou úplně posedlí zdravím. Tak já to zjistím a když tak vám dám vědět. Tak co novýho, profesore? U mě nic. Spíš mi řekněte, jak pokračujete vy. Zatím bez výsledku. Můžu si tady vzít ten hrnek, profesore? Ale jistě, beze všeho. Bavit se s vězni bez dovolení je určitě zakázáno, radši to nebudu riskovat.
To vypadá jako krabička s léky. Jděte od těch léků? Využíváte nějaký léky? Havetapirin. Čemu to je? Co mám do toho? Ten je jak ostříš. Musím na něj vymyslet nějakou lest. Dobrý den, pan Krác, Úřad pro patenty a vynálezy. Mám jednání s P238. Tady je můj průkaz. V pořádku. Víte, kde to je? Já to najdu. Fajn. Tak pokračujte. Jsem zjistil, že tomu kolegovi něco určitě bude. Pořád bere nějaký léky. Jenže jak mám tušit, na co jsou? A víte, jak se jmenují? Samozřejmě, avetapiry. Výborně. Tak zajděte za tím vězněm, co znamená chodbu, a odvolejte se na mě. Je to bývalý lékárník a pochybuji, že by o tom vašem léku něco nevěděl. Víte, říkal mi profesor Santusov, že jste prej býval lékárník. Býval, to je pravda. Teď už jsem jenom numero 2231. Já bych od vás potřeboval pomoc. Nehrozí nějaký průšvih? Mám to tu docela dobrý, chápete? Nechci riskovat korekci. Tepák, je to úplně bez rizika, jen takovou malou informaci. Na co se používá avetapirin? Který? Jak který? Avetapirin. Já vám rozuměl, ale vy mě asi ne. Avetapirinu existuje 5 druhů. Každý je na něco trochu jiného. Musíte mi říct typ, nebo, a to by bylo úplně nejlepší, přinést ten lék. Jinak mezi námi s tímhle lékem tady žádný kšeft neuděláte. A moucha je potřená. Už jsem vám říkal, abyste si mých léků nevšímal. Běžte pryč a hlejte si svého. A moucha je na pravítku. A je to. Strefil jsem se. Moucha je nalepená na lécích. A baterie je venku. Sakra, co to bylo?
Fuj, to jsem zalek. To nic nebylo, buďte v klidu. Léky mám, jsem zvědavej, co na ně řekne lékárník. Tam se nedostanu. Dobrý den, Pankrác. Úřad pro patenty a vynálezy. Mám jednání s P238. Tady je můj průkaz. V pořádku. Víte, kde to je? Já to najdu. Fajn. Tak pokračujte. Tak tady je ten lék. Ano, tak to je typ gamma. Užívá se, pokud je člověk alergický na alfa keratin. A kde se taková látka vyskytuje? No to máte těžké. Těch předmětů je poměrně hodně. Záleží i na tom, v jaké oblasti se právě nacházíte. Například v polárních krajích se nevyskytuje nikde. Něco mě napadlo. Já vám to řeknu na rovinu. Potřebuju letět na Havaj místo svého kolegy. Ne, není to tak, jak si myslíte. Tím pomáhám profesoru Santusovovi. Opravdu. Jestli je můj kolega alergický na alfa keratin, je na Havaji něco, co by mu mohlo škodit? Ale jistě. Tahle látka se vyskytuje v tropickém ovoci. Mango, papája a no a tak. Nebo třeba i ve vavřínu. Nechcete ho, doufám. Ale kde pak, prostě upozorním nadřízenýho, znáte to. Podpis, dobrý přítel. Znám. Kvůli tomu jsem dostal desítku. Mějte se dobře. Pár lístečků si vezmu. Tak, a jsou moje. Teď z toho kolegovi připravím něco moc dobrýho. Připravený, stačí zalít horkou vodou.
Ještě bych od vás něco potřeboval. Mohli jste mi zalít mojí vlastní směs. Ale to je zbytečné. Už jsem vám přece říkal, že vám rád posloužím z vlastních zásob. Tak tohle je opravdu speciální směs. Hodlám schladit jednoho zapáleného straníka. A tohle mi v tom pomůže. Nic mi neříkejte a dejte. Tak, tady to je. A ty vody jen trošičku, ať to má sílu. Bez obav, jen ať si soudruh pochutná. Díky moc. Promiňte, že se vnucuju, ale nedal byste si čaj? Je to velice dobrá a léčivá lesní směs, poslal mi ji můj bratr. On dělá ve skladu podniku zahraničního obchodu a když jsem mu psal, jak se ke mně hezky chováte, nedal jinak, než že vám to musím předat. No to je od vás tedy, od něj mile. Tak jsem tady, nesu vám ty letenky, Platonové. Pro boha, co se vám stalo? Pan Krácové, rozumíte tomu? Nepříliš, soudruhu náměstku. Víte, přinesl jsem soudruhovi speciální čajovou směs z tropického ovoce. Je moc dobrá. Poslal mi bratr. Dělá v podniku zahraničního obchodu a co se nestalo? Soudruh Platonov dopadl takhle. Takhle dopadl po požití čaje? Nemá on náhodou nějakou alergii? Myslím, že ano. Ale jestli je to tak, pak soudruh Platonov nemůže odcestovat na Havaj. Vždyť by to pro něj mohlo mít fatální důsledky. To si přece nemůžeme vzít na svědomí. No to rozhodně ne. Sakra. O tomhle mě měl informovat dřív, to si s ním ještě vyřídím. Až se probere zatracená věc, pan Krácové. Já rozumím, soudruhu náměstku. Jestli dovolíte, rád bych se toho úkolu ujal sám. Je to vlastně tak trochu moje vina, že soudruh Platonov ochořel, takže ten úkol rád splním za něj. No tak to je skvělé. Za tohle půjdete na desku cti. O to se postarám. A víte co? Tady je letenka, instrukce a materiály k podpisu. Ať na to nemusím pořád myslet. Naschlé, soudru náměstku. Jo, někdo má hold Havaj a někdo migrénu, no to je osud.